Ahojte, kamoši! Som tu nová na tomto YouTube. Ja sa volám Dorka Solčanová a je toto náš prvý videoklip. Ja sa teším naň, lebo sme na futbolovom ihrisku a ináč určite toto bude dobre. Ja vám predstavujem moju sestru Agátku a ona tu nám bude niekedy robiť nejaké chybičky, ale to všetko dáme za uši a vydržíme to. Potom vám predstavujem kameristu Josh, môjho tátu. Čpití se sen. Celý rok prázdnin, moře a slona pláž. Nesmím to vzdávat, s tím nic nenaděláš. Pár plání dní, tak mé přání zní, budou takové, jako jsme my. Pár plání dní, úlet záživý, právě o tomhle celý rok sní. Můžej se smát, rostou mi křídla a nic mě nebolí. Cítím, že vzlétnu, saď se o cokoliv.